Ahoj lidi, vítám vás u dnešního videa ze hry Minecraft a doufám, že se vám bude líbit. No, tak začneme s novým světem. Jsem tak trošku přemýšlel, jak bych ho nazval originálně. A řeknul jsem si, že ho nazvu velice originálně, a to YouTube. Ano, samozřejmě dáme si asi nemyslnou hru z důvodu toho, že... asi to je jediná série, kterou jsem dohrál. Celkově, tak proč ne, aspoň možná dohraju i tuhletu. Výchozí svět zapnout, bonusová truhla. Já ji chci, tak nic no, povolení podvám, to chci taky, já chci povolení, no nic, tak jdeme už na to, co je na tom. jsem rapper. Tak jdeme na to, jej, co vy na to, ty bugy, normálně půjdu repovat naš českou scénu, jo. Ale samozřejmě nejdřív bych se chtěl omluvit za to, že nenatáčím, ano, já vím, slíbil jsem, že budu natáčet 4 videa týdně, pokud vím, jo. A taky se ani nespomínám, kdy se naposledy natáčel. Jo, už to je hodně dlouho, jen si pamatuju na ten můj slib, kdy jsem tady si řekl, budu začet, dám to, jo, dám to. A potom přišla lenost a zlenivěl jsem. No, stává se, že ano, bohužel, jak já tu lenost miluju, no, au, moje nohy. Když já žádný nemám, já dneska jsem vtipný, no. Tak co budeme tady dělat? Samozřejmě chci dokončit moji sérii z hardcoreu a dokončit ji samozřejmě celou. Což znamená úplně všechno dostavět. Ano. Když jsem to řekl poprvé, a to asi před 5 minutama, co bylo přesně 4 hodiny ráno a 50 minut, tak jsem se docela zasmál, protože... pane bože, dokončit nějakou sérii do konce, a ne, že umřu na Endermana. Já jsem asi umřel na Endermana, hnusný hejzl. Tak... asi... tohle, no, nebudu nic slibovat, ale pokusím se o to. Řeknu to takhle. No. Tak co tady... je krásného, je tady krásné sluníčko. Ano, už jsem Minecraft dlouho nehrál. De facto jsem na... starší verzi, myslím, že jedna sedmičce, protože tam hraju se shaderama a bez shaderů to se mi nějak extra nelíbí, ale jako scházelo mi to, tento krásně graficky vyspělý svět. Vážně. No, tak samozřejmě si vyrobíme crafting table. Přeci nejsme žádný amatéři, jsme hrajeme hardcore! A no, zkusíme najít nějaký maso, automasa si vyrobíme, tak to je pěkné, automasa si vyrobíme krumpáč. A půjdeme si pro meč samozřejmě. Budeme hrát jako profíci, jako správný profi Minecraftáci. Jej. Perfektní? To je perfektní? Já nemám ještě na to... já ještě, co děláš, Glady? Já ještě nemám peníze. Já ještě nemám peníze na tohleto. Na tento upgrade. No, tak se tady vykopu 4. Stačej. Že by se si potom dělal pec a... no, meč si uděláme samozřejmě kamenej. A lopatu si nějakou uděláme. Tak to by nám mělo stačit ještě nějaký... dva cobblestony. Samozřejmě... nezapomněl, jak se to jmenuje, jsem furt zkušený Minecrafták a jsem hodně dobrý, když to sami vidíte, jsem úžasný na Minecraftu. Kdy jsou ty doby, kdy jsem tady strávil něco přes 600 hodin? To byly krásné doby. No, no, zjistil jsem, že neumím počítat, no, tak umím počítat jenom do 5, tak ještě uděláme, tak se naučíme ještě do 9, co by na to. To je fajn počítat do 9, to je takové krásné číslo. Dáme si sem, aha, tam se to do 8, takže a no, no, tak nejsem moc dobrý počtář, jak jde vidět. A dáme takhle sem 3 dřeva a zapálíme uhlí.
teda zapálíme dřevo. A počkáme si. Zatím si tady vyrobíme lopatu. Co vy na to? Krásnou lopatu, dáme si ji na trojku, dvojku, čtyřka je tohle, no jo. Potom si uděláme tady krásnou... Aha, vlastně já mám tuhletou krásnou, krásný krumpáč. Takže to znamená, co znamená, že si uděláme že si jdeme ještě potěšit cobblestone. Kolik se jich mám vlastně potěšit? 3, 4? No potěšíme jich víc, protože se nenasytná svině a potom ho budu vyhazovat do lávy, jako vždycky. Ale to známe každý. To známe každý, když začneme používat diamanty, že jo? Počkat, mi nechce čít 3? Aha. No. Já samozřejmě nepodvádím a jsem zkušený hráč Minecraftu. Dobře, tak co se na to postavíme? Samozřejmě neumím už craftit ani meč, protože jsem na to moc hloupý. A teď konci postavíme ještě další krumpáč, protože krumpáčů není nikdy dost. A teď jsem se náhodou vzpomněl taky na sekerku, vážně, teď jsem se náhodou vzpomněl, tak jsem si řekl, že by bylo dobré si vykutat sekerku, vykutat, postavit samozřejmě. Jsem zkušený, ale ne, začnu to brát vážně, takže seženeme si nějaké maso, protože maso je zdravé a maso je fajn, i když já nejím maso, ale to je fajn, i když maso mi chutná, ale nejím, ach jo, jsem taková cítě. Tyma, kde je maso? Nebyly tady 4 slepice? Našel jsem jenom jednu. Slepičky. No tak teď už v životě nedajdu. No dobře, no za chvilku umřu hlady, protože to je hardcore. A já jsem totiž velice hardcore hráč. Nikdy jsem... ahoj slepičky. Ahoj malička. Pš, neboj se. Bude tady mu trošku bolet. Jo, a ještě další, ježišmarja, ty pak to zní divně, ještě kdyby řekl první zářez, druhý zářez, pane bože, na tady to se nikdo nesmí koukat, když se na tady někdo koukne, tak, wow, tak my sluší, slušíme partner, co myslíš YouTube, a tu jsem byl vážně smutný, nerušte mi to, tak, máme tu nějaký další žrádílko? Nějaký žrádílko z KFCčka, ne? KFC, no to je moje KFC, kde je sluníčko? O, tamhle je. Koukejte, kolik je tady KFCček. Tady jsme v Americe. O, nikam nechoď, ty půjdeš takhle samhle, fajn. Tebe zabiju taky na jednu ránu, ty bok, já jsem silnej. Ježiš, já si pamatuju ještě doby, kdy jsem byl úplně vyžblunkaný z toho, že zabiju slepice na jednu ránu, wow, ale to, to už je dávno za mnou. Hele, taky byste chtěli někdy zažít ty doby, kdy se začínali Minecraft, úplně ty první, kdy se stali, už to mám hotový, kdy se stavěli, ty, jak se jmenou, domeček z hlíny. Upřímně, já bych to chtěl zažít, chtěl bych zase úplně šíle, když uvidím creeper a místo creeper řeknu si čak, protože se ho budu strašně bát a docela tím, že se bar creeper a to, když jsem začal hrát Minecraft, mi bylo, to by bylo asi 14, 15, nějak tak. Do té doby jsem myslel, že Minecraft je úplná blbost, což si takhle nemyslím, ale je celku fajn. Tak dělejte, dovařte se! Vyvak nebo půjdete do Four Seasonu. Já jsem vtipálek a se nikdo nepochopí, bohužel. Co dál? Co budeme dělat dál? Kolik je hodin? Sluníčko, popojď maličko nebo zůstaň. To už je tolik! Sakra! Ne, u mě ještě brzo, u mě je nejdřív 5 hodin ráno, pohodě, ale... A tady to tak jako utíká, sakra. Já potřebuju ovce. Ovečko, jak se jmenoval ty ovce z té pohádky? Benny, Puny, Fanny, ovečka, Bunny. Nepamatuju si názvy oveček. Okej, no.
Tak budu smutný. Ale chtěl bych do háje. O, maso je fajn jako, ale na světě je na nic glady, když tě zabije blbý kostlivec. Protože jsi hardcore modu a škoda jako, já je tady vážně nikde nevidím, ach jo. Za chvilku bude tma. Hele, tohle to neznám. To je hustý. Je taky pravda, že jsem vlastně naskakoval svůj obráčku vždycky, když jsem hrál Minecraft už asi přes rok, ale hustý. Sakr, kde to je? Ovce, puťa. Já nemám zapojit Optifine! Já jsem vůl. Jak mám hledat ovce, když nemám zapojit Optifine? Ha. No půjdu prostě na skálu, udělám to prostě jako za mladá. Omlouvám se. Moje vtipné řeči mě tak mi připadají vtipné, že jsem se až z toho málem pozvracel lítostí. Ale v pohodě. Sakra, ovce. Ty vaše očička, ty bych chtěl zase vidět. Kde jste, ovečky? Kde jste? A samozřejmě ne na žádný farmě. Ty vole, já se zuchylnil za těch pár let strašně. Ovce. Králík? Králík má maso, pokud vím. Ne, má jenom kůži. No co si co se dělá králíček kůže, že by brnění? To je úplná blbost. Vidíte, já ani nevím, z čeho si dělá. Už brnění jako z jaký přesně kůže, protože když to je tady kůží, dá se to vyrobit ze všeho? Teď jsem viděl strom a myslel jsem, že je to ovce. Ach jo. Moje viděny, když něco chci. Ale mohl bych najít vesnici. To bylo nehorázný, když štěstí se natáčelo kdysi, tak chtěl bych najít vesnici. Tadá, vesnice. To se mi ještě životě nestalo. Natáčení přináší štěstí, teďko smůlu jako svině, ale co bychom měli dát dělat? Já potřebuju ovci, aby si postavil baráček a prospal by jsem se tam. Co vy na tom? Souhlasíte? Souhlasíte? Vás se neptám, mluvím na ovce. Souhlasíte ovce? Ovce! Chápete to, že tu není žádná ovce? Rist. Je zisk. Nebo nestojí zisk. Nebo občas i stojí. Jsem tady se samýho táty. Pane bože, kdyby mě někdo slyšel, tak by mě zbyl jako psa. Doufám, že vy to nikomu neřeknete. začíná noc. Začíná noc, což znamená, že jsme úplně v patřičných půlkách dvou krásných stehen, vysoké modelky. Protože se mi z modelky nelíbí. Vysoké samozřejmě. Malé jsou ťuťuňuňu, ty jsou takový na... Kříbře, já jsem se tě lekl. Málo jsem zastavil srdce. Ale vážně jsem se lekl, to je divný. Jdu si zahrát Outlast, to je pro mě jako, jako pohádka na dobrou noc. Ale sakra, kde je... Že by ses udělal zámek, ne, hrad, a v tom hradě bych se udělal zámek. Ty vole. To by mi trvalo tak pár měsíců. No to co, že rám nevidím ovci. Oh, to byl zisk. A já vydělal. Teď chcípneš. Takže to umím počítat. A to, že neumím počítat, to je taková lež. Oli zombíku. Mám tě rád, tak tě nej, ty jsi tak pěkný, ty vole. Nech tě bejt pavouku. Hodný ovečko. Ty jsi tak krásně černá, že tě zabiju, protože nejsem rasista. Ach jo. Tak, konečně máme ovce. Konečně máme vlnu. Vlnu. Ečko, ne inventář. Jedna vlna nám schází, počkej, my jsme vlastně zabili černou ovci. Takže to bude úplně v pohodě. Tady dáme černou, tady dáme... ne. Takhle myslím, tady by mělo být dřevo.
Jsem dobrý, pamatuju si postel. Tak, přeji vám dobrou noc. je krásný den, už nás nic nezabije, takže teď už 100% vím, že přežijeme. Pokud nespadnu z nějaké hory, což je pravděpodobné. Au. Ale ty máš maso, pokud vím, takže... Ale zkušenosti, co možná budou... Vidíte to za já? Lidi, já začnu, když budu hrát Minecraft, budu natáčet jenom. Protože, vážně, tohleto je bomba. Nemůžu najít diamanty, tak to natočím a jenom se půjdu projít dolů a najdu si stack. To bude sranda. Oh, není to králík? Není to co? Je to králík. Ach jo, to nechce. Oh, creeper. Dobrý den, pane sičáku, jak pak se máte? Oh, dobře, jak jsem slyšel. O, vy taky. O, já jsem zabil králíka. No nic, no. Ale králíci jsou prej rádi, když umírají. Slyšel jsem to, když mi to říkal jeden pán, když jsem byl na exkurzi na jatkách. Ach, já jsem vážně morbidní. Ale co, takový jsem, no. Jsem zlej, morbidní. Jsem... Co to je? Tady někde skála? Skála? Důl? Důl? Pěskyně? Trefil jsem se na potřetí? Nebo na počtvrtý? Bohužel neumím počítat, takže to nevím jistotou. No co je na to? Tady si už vybereme takhle baráček nějaký. Jo, myslím, že to je jenom tohleto. Tady si krásně vezmeme nějaké hamu, kakalo, tu. A... Bude to fajn? Bude to fajn, fajnový. Ho, vzpomněl jsem si na Flavora. Toho starýho bracha, už se neviděl hodně dlouho na YouTube. Co asi dělám? Asi si najdu na kafíčko, když nevím, kde bydlí. Tak si vytisknu jeho fotku a budu jí líbat. Jako vždycky. Jo. Ale je to lepší než nic, co vy... Skrý maso. Ty volky, s tebe si budu hlídat tak moc, že ti dám pusu. Co ty? Tak tohleto, dámy a pánové, dámy, pánové, budu realista, tohleto je zlatý důl. No to se tady zabydlíme, jako kdysi. Tady ten se mi líbí, protože je tak hezky u rohu a roh je fajn, protože roh je modní. Což každý ví, kdo neví, co je, proč je roh modní, tak nejste in a fresh a měli byste se jít zahrabat a zajít za policejní... Za policejní akademii? Modní policií, aby vás zatkla ty vagy. Modní policie. Bohužel, homosexuální hlas nemůžu udělat. I když nic proti homosexuálu, mám je rád. Samozřejmě ne v tomhle smyslu, jakým to myslíte vy. No, vyrobili jsme si hloupou věc. Tady tu truhlu, kterou já nesnáším truhly, nevím proč. Tady ty truhly nesnáším, protože oni se nedají na sebe skládat. Je to úplně ne, na prd. No. Tak mě napadla taková věcička. Co to tady ukončit? Možná bychom měli natáčet co a... Matematika, když koukám na čas, 20 minut. Já, kdyby se vám tady to video líbilo, tak bych samozřejmě ohraničil vesnici. Nešel bych pro nějaký uhlí, protože dolování lidi baví, protože tam je, to je hardcore a hlady, doufám, že umřeš, nechci, pápu. Něco takovýhle očekám, tak... To bych neudělal, vzal bych si nějaký dřevo, udělal bych si hradby a potom osvětlil bych to tady a bylo by to fajn, co by na to. No, tak pokud, tamhle, tak to mě nezajímá. Tak pokud se vám videjko líbilo, tak zanechte, jak se to dělá, takhle, jsem dobrý, tak zanechte like. Popřípadě krásný komentář ve stylu, ty nebyl. Tohle.
to, nebo ve stylu, mohl bys zlepšit, to by bylo lepší, kdybyste to udělali. Mohl bys Gladys zlepšit tuhletu a tuhletu perspektivu. No. Já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, tak budu rád za like, za... Prostě budu rád, jsem to rád. Ale, tak doufám, že se uvidíme někdy příště. Tak ahoj, ahoj, někdy příště.